Průběžně tedy první místo a můžeme říct i vítězství ve skupině E2SC. Takže další jezdec odveze plný počet za vítězství ve skupině sportovního vozu před naším Dušanem Nevěřilem a Davidem Komárkem. Budeme pokračovat s startem číslem 40, to má Petr Trečka, startuje s vozem Gloriak, se kterým pro změnu Patrik Sebobauer měl startovat letos.